je na teď. Dobrý barva. No. To je tohle. Vidíte? A teď babičku. Babička, dobrý. Je to hnědá a červená. Teď jí dám blej. Dobrý. Teď pivo. Pivo není. Teď Coca-Colu. Co to je za Coca-Colu? Co to je? Teď stále. Co to tam je? Fous. Teď? Hello Kitty. No je to netý, ale to je dědový. Dobrý. Tak je to. Její vlasy. Bude jako perfekt. Takový Helen. Martina se do toho točila cvěta. To už je moje teta. To může být. Může být teď moje. Jo. Dobrý, takže už to je. To je na zem. To je čarínku. Nevadí to, Lukáš? Nebo... Ne. Počkejte, já to udělám tak. Je. Tu čarínka má. Dobré, díky. To máš klímu, ne? Zasalnuje, ne? Teď bazuče. Tak tu dej bazén. Bude to odmívám tak. Nevím jako. Může být tak, může oni